Přišlo to poštou jen pár týdnů po 11. září. Nové teroristické útoky. Dopisy se smrtícím práškem způsobily v roce 2001 ve Spojených státech hrůzu a paniku. Když jde o bioterorismus, teroristé nejsou ti, u kterých byste to čekali. Kdo z toho má prospěch? Kdo měl motiv? Obchodníci s Antraxem. V úterý ve 20 hodin na CS History.